Takže se tím nikdy nestalo, že by si musel smazat nějaký video třeba kvůli těm reakcím nebo kvůli okolí? Kvůli reakcím tam byl jeden incident, k tomu se dostanu. A u dokumentárních videí jsem si vzpomněl, že ještě byla jedna věc, kde jsem dělal video o Moonovi a já jsem tam mluvil o jednom Minecraft serveru, který měl mít jako nějaký spor s tím Moonem. A k tomu jsme měli jako zrovna docela špatně udělanou research, že to bylo brané jenom jako z jednoho pohledu a nebylo to úplně férový vůči tomu majiteli toho serveru. On mi o tom psal jako na Instagram, že hele, tohle jako není pravda, tady je nějaká moje strana, tak jsem říkal, OK, to jsme jako posrali, jsem se mohl mluvil a z toho videa jsme to vystřihli, ale to byla jako jediná věc, co se dokážu vybavit, kterou jsme jako museli řešit. A u těch reakcí jediný reálný problém, který jsem kdy měl, tak byl s Johnem Mariánkem. Jo? Jo. Ale to nebylo ani jako, že by mu vadila nějaká reakce, to on je, si myslím, s tím jako v pohodě. Ale zase jako prostě fuck up z mé strany, měl jsem jedno video, kde jsem připomínal nějakou jeho minulost skriptem a tak podobně, což jako asi není nejvíc rád, když to někdo jako vytáhne, což jako nemyslím, že byl ani hlavní ten problém, ale byla to spíš taková třešnička na dortu k tomu, že on tam potom měl nějaký svoje promo, už nevím, jestli to bylo merch nebo Hero. Já jsem to promo v tom videu skipnul a hnedka na to jsem řekl a by the way, teďka jsme spustili nový merch, takže můžete zavítat na vigemerch.cz a prostě jsem si to tam ještě takhle odpromoval, takže to byl jako takový fuck up, že se ani jako nedivím, že to video tolik naštvalo, tak tam On mi to ani nestrajkoval, on tam jako dal žádost o stažení, že jsem měl možnost to video jako sám smazat a nedostal bych za to strike nic. Pak jako mě za to ještě nějak kritizoval v jednom TikToku, kde všeobecně kritizoval, myslím, nevím, jestli to byly reakční kanály nebo všeobecně český youtubeři.